Dobrý den, jsou tady minuty regionu, tedy zprávy z jižních Čech. Podívejte se, co je nového. Bouřka řádila na Písecku a Táborsku. Kriminalisté hledají muže, který vraždil u Záblatí. Táborská nemocnice je po dlouhé době v plusu. Včerejší bouřka zasáhla i jižní Čechy. Přehnala se během pár minut přes sever regionu. Mnoho domácností bylo bez proudu, popadané stromy blokovaly auta i vlaky. Největší škody bouřka napáchala na Táborsku, kde hasiči zasahovali 19krát. Na Písecku a Strakonicku zůstali bez elektřiny. Bez proudu je to špatný, no, mrzáky a to lednička ta se rozmrazila. Celkem za celý kraj jsme měli 55 událostí, které byly spojeny se silným větrem. Následky počasí ochromily železnice. Největší zpoždění nabraly hlavně dálkové spoje jedoucí z Plzně a Prahy do jižních Čech. Vlaky tak nahradily autobusy. Osobní regionální vlaky jezdí včas, dálková doprava na Prahu má zpoždění okolo 60 minut. Doslova o život šlo obyvatelům Nové Vsi na Písecku. Tady spadla památná 200letá lípa, která probourala střechu. O kousek dál strom rozbořil komín domu a skleník. Před tou bouří původně tady byla manželka, štěstí se pracovala v tom skleníku, že štěstí, že to na ní jako nespadlo. No. Přišel velký fofr, no, a najednou to začalo praskat a žuchlo to dolů. Spadané vedení opravovali dnes ještě v Čížové, Dědovicích nebo v Ostrovci u Písku. Obnovy proudu potrvají nejdéle do zítřka. Dana Soudková, RTA, České Budějovice. Vrch obchodního zástupce z Benešova stále uniká. Tělo objevil řidič 1. dubna mezi obcemi Záblatí a Mazelov. Jeho čeští kriminalisté mají fotografii pachatele a o pomoc žádají veřejnost. Tělo 37letého obchodního zástupce našel náhodný svědek tady na tomto místě v lese u Záblatí. Řidič projíždějícího auta objevil na cestě mrtvolu. Policisté zjistili, že je to Josef Matoušek, obchodník s motorovými oleji. V den vraždy jezdil v Třeboni a v Lomnici. Jeho auto bylo nalezeno odstavené na parkovišti mezi obcemi Lomnice nad Lužnicí a Veselí nad Lužnicí. Matouška někdo zastřelil a tělo vyhodil na lesní cestě asi kilometr za Záblatím. Policisté víc nezjistili ani u místních. Nevím, kdo, oni se sem přišli ptát. Takže jsme něco neviděli. Kriminalisté hledají několik týdnů tohoto muže. Lidé ho zatím nepoznali. Veřejnost žádají o pomoc znovu. Jde o fotografii pravděpodobného pachatele trestného činu vraždy a je pravděpodobné, že tato osoba je ozbrojená. Pokud víte, o koho jde, volejte prosím policii na linku 158. Martin Štěpánek, RTA Jižní Čechy. Českobudějovický krajský soud dnes projednával případ učitelky z Dolního Dvořiště, která údajně šikanovala žáky. Podle verdiktu může dál učit. Nepovedlo se prokázat, že se skutky staly tak, jak je vedení školy na základě stížností rodičů popisovalo. Jihočeský Lodeřov by měl patřit k místům, na které chce stát uplatnit takzvanou územní ochranu. Lokalita je jednou z vytipovaných pro úložiště vyhořelého jaderného paliva. I když není jasné, jestli tady úložiště bude nebo ne, obec by ho měla zahrnout do územního plánu. Záměr Ministerstva pro místní rozvoj musí schválit vláda. Milion lidí v celé republice se podle odborových svazů zapojil do úterní stávky. Na jihu Čech se většinou jenom symbolicky připojili dopravci nebo zdravotníci. Dle odhadů odborového svazu KOVO stávkovalo v kraji přes 12 000 pracovníků strojírenských provozů. Zlepšit hospodaření a postavit táborskou nemocnici na nohy. To byl úkol posledního roku, kdy byl špitál z příspěvkové organizace převeden na akciovou společnost. Nemocnici čekají ještě velké změny. Nové vedení loni začalo z prudka. Rozdalo výpověď 70 zaměstnancům z kanceláří a obslužných provozů. Po roce se četlo úspory, dosáhly 14 milionů. Jsme si mohli dovolit i další programy, jako je určité malé procento, ale přesto navýšení mest už v roce 2007. Další změnou je stavba ambulancí, porodnice i operačních sálů. Z 350 milionů platí zhruba třetinu jediný akcionář Jihočeský kraj. S okresními špitály má své plány. Super specializovaná péče na území Jihočeského kraje by většinou řešena v nemocnici České Budějovice, což jsou všechna ta centra traumatologické, perinatologické, onkologické. Příjmy táborské nemocnice se zvedly o 10 milionů. Čistý zisk dělá 1,5 milionu. Jestli po velkých investicích dostane zařízení také svou specializaci, to se teprve uvidí. Jitka Bednářová, RTA Tábor. Fotbalisté Českých Budějovic končí s novým trenérem Kmochem 2. týden přípravy na ligu. V kádru je na testech několik nových hráčů, které kouč vyzkouší v přípravných zápasech. Dynamo se hraje 3letní turnaje.
Na začátku přípravy dostali fotbalisté do těla, trénovali dvoufázově, nechyběly kruhové tréninky se zaměřením na sílu a rychlost ani kondiční hra s míčem. Jsem spokojený s přístupem hráčů, hráči prostě jdou naplno, je kázeň. V mužstvu je řada nových hráčů, někteří zkušenější by měli být posilami. Přišel Benát z Teplic, to je hráč zkušený, který by se mohl zapracovat. Přišel Riegel. V přípravě jsou dva Brazilci, obránce Knakal z Bohemky nebo nejlepší střelec třetí ligy Zajac. Nechybí ani několik mladších hráčů. Trenéra by měli přesvědčit už na turnaji v Milevsku. My tam povezeme 20 hráčů, v podstatě dvě mužstva. Každý mužstvo odehraje jeden poločas, jak proti Milevsku, tak proti Viktorce. Ostřílení fotbalisté jako Vozábal, Horejš nebo Kučera zůstanou doma. Nový trenér si na jihu Čech rychle zvyká. Bydlíme na Hluboký, takže krásný kraj. Hezký náměstí, až na to jižní horko. Po Milevsku čekají mužstvo turné ve Včelnici a Žirovnici. Hlavní ale budou výsledky v lize. A touto zprávou se s vámi loučím i já. Mějte se hezky a zítra na viděnou.